Dívka bez hranic. Pod touhle přezdívkou vystupovala na Instagramu Aneta Nela Kulhánková, mladá žena trpící hraniční poruchou osobnosti. Na jaře spáchala sebevraždu. V jejich aktivitách, tedy o světě a sdílení zkušeností se zákeřnou duševní chorobou, chce teď pokračovat její matka. Martina Kulhánková přijala pozvání DVTV. Dobrý den. Dobrý den. S vaší starší dcerou jste založili nový účet na Instagramu, ten se jmenuje Život na houpačce. Takový je život s lidmi s hraniční poruchou, anebo takový je život samotných hraničářů, jako na houpačce? Já si myslím, že je to úplně stejný, že jak teda hraničáři samotní mají ten život opravdu jak na houpačce. Někdy se používá jak na horské dráze třeba taky, nebo podobně. Ale samozřejmě i jejich blízcí a rodina a celkově okolí jejich prožívá podobné pocity. To znamená, že vlastně se to dá shrnout jako život na houpačce. O hraniční poruše osobnosti se v poslední době začíná víc mluvit. Také jsem tu měla dívku nedávno s touto diagnózou, ale s její diagnostikou to není úplně snadné. Kdy si diagnózu HPO vyslechla vaše dcera Aneta? No, jelikož vlastně diagnóza hraniční poruchy osobnosti není možné ji určit před 18. rokem života, než oficiálně člověk se stává dospělým, tak jsme si vyslechli různé diagnózy, protože ty problémy jí začaly někdy kolem 17. roku, tak byla hospitalizovaná, byla ještě na dětském. Tam to byly diagnózy jako posttraumatický stresový syndrom, nerovnoměrný rozvoj osobnosti a podobně. Ale jakmile se poprvé dostala na dospělé oddělení do psychiatrické nemocnice, tak vyřkli diagnózu hraniční porucha. A jelikož právě u nás je dospělost stanovená na 18 let, tak až od těch 18. No. Takže a do té doby se to bere tak, že to u těch dětí a dospívajících může mít jako hormonální původ ty výkyvy, nebo proč se nestanovuje do té doby? V podstatě jsem to úplně nepochopila, ale asi tím, že člověk jako takový se vyvíjí do té dospělosti, což si sama teda myslím, že dokonce 18 let se mi zdá dost málo. Stanovila bych to klidně i později. Ale všeobecně se prostě člověk jako takový vyvíjí do 18. To znamená i jeho osobnost. A proto se nedá říct, že by třeba 16-17 letý člověk už byl hotový se vším všudy, i s tou osobností, tak to prostě nechtějí stanovovat. A dávají tomu jakoby ještě šanci, že třeba je to jenom puberta, jenom hormony, jenom nějaký vzdor nebo tak. No. Takže ještě to nechtějí úplně uzavřít a zaškatulkovat. Takže do 18 let věku jakoby lidé s hraniční poruchou osobnosti neexistovali? Jakoby ne. Jakoby neexistovali. Oni samozřejmě existují, protože tam samozřejmě mezi 17 a 3/4 a 18 je velice tenká hranice. Ten člověk nestihne dozrát až tak rychle. Takže samozřejmě leckdy nebo ve většině případů je ta diagnóza víceméně jasná, ale prostě to tak je stanovený, nemůže se to diagnostikovat dřív, takže oni jakoby neexistují, ale existují. Oni existují a jsou tedy léčeni? V čem je potom u těch dospívajících lidí ta léčba jiná? Nebo ten systém ani není schopen nebo ochoten je léčit? Asi nějakou pomoc jim poskytne? V podstatě ona se ta porucha jako taková úplně dobře léčit stejně nedá. Používají se antidepresiva jako podpůrný prostředek, někdy antipsychotika. Oni je nasazují ti lékaři už i těm nezletilým, protože je to jako první volba v podstatě. A když se nezletilý s takovými symptomy dostane na oddělení jako do nemocnice, tak tam má jakoby víc šancí, ještě tam jsou různé terapie, arteterapie a ze zvířátky a malování a cvičení a sport a to opakuju to samé, ale je tam toho přece jenom víc, ale nespecializuje se to jenom na tu, jako, že to je ta hraniční porucha. Ale u těch dospělých už je zase může být ta léčba zaměřená jako konkrétněji, protože na to existuje nebo nejlépe působí asi v současnosti dialekticko-behaviorální terapie, která je jakoby na to více ušitá na míru, na tu poruchu, ale právě, že s tou se začne až jakmile je diagnóza určená, no, takže až od těch 18. Jak se nemoc projevovala konkrétně u Anety? Začalo to asi tím, ona teda, dítě byla vždycky takové živé, živější, řekla bych možná, že trpěla ADHD, ale neměli jsme to nikde diagnostikované, nebylo to až tak jako silný, že by se to nedalo zvládnout. A až teprve nějak v té pubertě začala být spíš taková uzavřenější, těžší, občas i plakala, ale právě, že já jsem si to třeba v těch 15 letech
připisovala té pubertě. Mm-hmm. No. A když mi umřel tatínek, což bylo Anetce 17 a 3 čtvrtě asi, tak jsme obě u toho byli a vlastně bezprostředně poté se zhroutila. A od té doby to vlastně začalo. Začalo to opravdu, začal ten kolotoč, začala ta houpačka, začala ta horská dráha, kdy nám vlastně řekla, co jí trápí, jak dlouho už jí to trápí, že po nocích brečí. A v podstatě i to, že má chuť se zabít, že tyhle myšlenky k ní přicházejí. A od té doby jsme vlastně už jenom řešili, jak se léčit, kde se léčit, kam zajít a tak.